Vítám vás všechny u další epizody ze hry SnowRunner. Díky vám všem za podporu, za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. No a před náma je zakázka Vrtná věž, což je celkem zajímavá záležitost. Naším úkolem bude tady z té zatopené krajiny převést tu vrtnou soupravu až tady na ten Zimnogorsk. Pojedeme přes celou mapu Zatopená krajina, přes celou mapu Lom a přes celou mapu Zimnogorsk. My jsme vlastně teďka na tom nádraží, takže nás čeká celá tady tato štreka. Tady do té brány přijedeme na Lom, no a samozřejmě uděláme si to malinko zajímavější, takže v každé té mapě si vždycky přepojíme auto a budeme to tahat s nějakým jiným nákladákem, ať to není celou dobu tak jednotvárný. Navíc já jsem si tady do některých exponovaných míst připravil auta, kdyby náhodou došlo na nejhorší, tak tady máme třeba Taigu s opravárenským servisním modulem, takže kdyby náhodou byly nějaký problémy, tak nemusíme čekat, než někdo přijede z těch táborů, ale jsme schopni vlastně okamžitě reagovat na vývoj té situace. Takže pojďme na to. Nejdřív to tady máme naložený, jak se jmenuje, 73210 Azov, takže začneme tady s tímto. Pěkně jsme si ho dali do modré barvy a uvidíme teda, co z toho bude nebo nebude. Já si myslím, že tady možná... Tady možná bude potřeba to vycouvat, jasný, protože tam bychom se docela blbě točili. Zkusme, vejdeme se do té rampičky. Jo. A teď. Tak, dobrý, teď už bychom se měli tady vejít do brány a můžeme vyrazit. Ale, teď jsem si spletl pedál, což teda dobrý, když se mě to stane tady ve SnowRunneru, kdyby se mě to stalo jako normálně na silnici, to by byla větší lapálie. Tak, věď tady, ještě si srovnáme čas, dáme si 6 hodin, uvidíme, kolik času herního to tam povezeme. Máme 6 hodin 2 minuty, takže vyrážíme. A zrovna si to teda i stopneme, ejdamane, tam nám padal plot. Zrovna si to i stopneme, jak dlouho vlastně herního času nám to bude trvat. Tak, pokud nebudu dělat já nějaké zásadní jezdecké chyby, jako třeba teďka, tak vlastně nečekám téměř žádné komplikace na tu cestu. Všecko jsme to jeli xkrát, takže opravdu si myslím, že teda jde jenom o průjezd. Docela mě i mrzí, že třeba netáhneme, protože toto je vlastně poslední epizoda v rámci těch zakázek, která předtím, než vyšel ten patch 5.0, tak mě docela mrzí, že tady netáhneme něco většího, jako byl třeba ten stavební přívěs Michiganu. Jo, já si myslím, že stavební přívěs Michiganu byla hodně dobrá záležitost, takže nevím, jestli toto je nějak obzvlášť těžký, ani si nemyslím. Jo, a navíc podle mě tady ta cesta, kterou pojedeme, tak je úplně na pohodu. V první mapě nás čekají maximálně problémy, tam jak máme ten servisní modul, tam jsou takový 2-3 kaluže. V druhé mapě na Lomu, tam de facto jedem celou dobu po silnici a dobře v tom Zimnogorsku, tam budou možná malinko komplikovanější pasáže, ale jinak vlastně je to jenom čistý průjezd, nevím, myslím si, že tak aspoň jak já si to představuju, tak prostě opravdu třeba něco jiného bylo, ano, když jsme táhli v Michiganu jako poslední zakázku, tam se táhl taky stavební přívěs, možná, že jo, čověče, tam se taky jo, myslím, že to byl taky stavební přívěs, jak jsme to tam táhli těma serpentínama, tak to byla taky hezká záležitost. Uvidíme, však nepředbíhejme, třeba nám tam ještě nějaký úkoly naskočijou. Dokážu si představit, že by mohli klidně naskakovat i nějaký denní nebo týdenní mise v rámci těch nových map, jako třeba toho Riftu. Jo. Dokážu si představit, že by tam vývojáři každý týden přidali třeba nějaký 3-4 úkoly, no, ale těžko říct. Protože viděl jsem, že pár vás slušně posílalo vlastně screeny z těch vašich her, viděl jsem od Etalona,
a ten má všecko na 100% hotovo. Což je vlastně po hře. Tak, takže. Ale zas od toho to je, že jo. Jinak někteří z vás mě komentovali v těch komentech, že to občas dělám komplikovaný, tak já to samozřejmě dělám komplikovaný záměrně, že jo. Dokázal bych to tady objet s jedním autem, mohl bych si klidně vzít Taigu a všechno to odjezdit tou Taigou, ale pak teda ti vývojáři nemuseli dělat tolik těch aut do toho SnowRunneru. Takže jo, mně se to takhle líbí, samozřejmě záměrně to občas takhle komplikuju, dělám složitější, někdy se to samozřejmě vymstí, ale já samozřejmě s tím rizikem do toho jdu, takže ne, abyste si mysleli, že jsem takovej trouba, jo? To já jen tak dělám. No, a před náma jsou teda, jakoby řekněme ty... Toto jedu celou dobu na plyn, čověče, já jsem snad nesundal nohu z plynu. No a před náma jsou teda, řekněme, nějaký menší komplikace, tady budeme zatáčet doleva, tak trošku... Ne, tady ještě ne, teď jsem to, čověče, přehnal, škoda, sundal jsem tu nohu z plynu, nemusel jsem. Tak, tady doleva. A tady nás bude čekat první nějaká, řekněme, menší komplikace, takže potom přehodíme si tady, dívej se, paliva máme dost, takže si klidně můžeme přehodit. No a tady budou teda nějaký ty brodičky. Takže uvidíme, co z toho vyjde nebo nevyjde. Tam vzadu vidíte, mám tu Taigu, ten servisní přívěs, takže když půjde do nejhoršího, do tujího, tak furt si můžeme pomoct. Zatrup mu, aby věděl, že jedeš. Kdo ví, jestli oni tam v tom nespijou. No ale... úplně nádherně, na pohodu. Bez nějakých zásadních komplikací. Takže pokud tady nějak se zásadně nezaboříme, jakože jsme se zabořili, ale vypadá to, že pokračujeme, i když ne úplně tak rychle, jak jsem si představoval, ale od toho tady samozřejmě máme tu Taigu. Od toho jsme si ji sem postavili, aby jsme případně mohli... No, no, ale dívej se, tak přece jenom tady malinká komplikace bude, ale nevá. Jak říkám, stále proto tady máme tu Taigu. Možná bychom teda mohli vyměnit auto. Taigu. Odbrzdíme ji. Taiguša koukám taky už za to. Za... ty brďo, ta Taiga se odsud taky nedostane. Ty brďo, no tak nakonec já ještě tady v tom zůstanu. Ty brďo, teď jsem to trošku podcenil. Já bych se potřeboval chytnout tam toho sloupu, že jo? No tak ty brďo, jak jsem si napřed myslel, že to bude na pohodu, tak jsem se do toho malinko zamotal. Za tou Taigou jsem sem přijel úplně na pohodu. Jo, ale dívej se, ona jede dopředu. Pomalu, ale jistě. Jo, dívej, teď se pohybuje. No tak, to jsem teda... úplně jsem to teda nevychytal. Jo, ta Taiga jako jede dopředu, takže... úplně na pohodičku, akorát nás to bude stát nějaký čas a možná malinko paliva. S takovou to teda bude hodně dlouhý ten díl. Ale jede. Jede pomalu, ale jistě, takže my se musíme dostat tak blízko, aby jsme se mohli chytnout tady toho sloupu, co je momentálně vlevo, což vidím ještě tak na 20 minut. Protože jede dopředu, jo. O tom jako žádná.
Ty brďo, a to jsem sem přijel, no jenom že ona si pěkně zapadla. Tak tahej. Nedostáhnu už teda na to. Ne, ještě chvílu. Ještě chvílu. Ještě malinko teda musíme s tou Taigou popojet. A už mě začíná cukat volant, to znamená už se dostáváme na nějaký lepší povrch. Jo, dívej. No tak to jsem teda hodně jako... Dobrý. Jeď. Jo. Teď bych potřeboval... Jo, teď už se chytnem tady. Tak, to máme. Teďka zachytnem tady ten náš taháč. A jedem. Děje se něco? Ty brďo. Je, teď jsem to opustil, pardon. Jo, teďka, dívej se, teďka ho táhnem. Jo, to je vončo. Tak, dobrý. Tak, my se přitáhneme, ty brďo, tak jako nakonec jsem to nevychytal úplně, myslel jsem si, že to bude velká, větší paráda, já jsem tady tak makroval, jak to je všecko na pohodu, ty brďo. Tak, zastav. Pustíme se, zabrzdíme. Chytneme tady toto, dozadu. Jasný. A přitahujem. Jo, dívej se, ale ten tahač už bude úplně na pohodičku. Možná jsem tam to vzal špatnou cestou, no. Nedá se nic dělat. Tak. Podbrzděme. Jo, takže možná to teďka chvíli vezmem i tou Taigou. To není od věci. Takže zaber, my na té Taize máme teda... Jo, pohoda, držme se tady té levé strany, ať případně můžeme využít těch sloupů na ty telefony, nebo co to je za sloupy, jo, ale dobrý, teď už to jede, takže krize zažehnána, myslel jsem si, že to budou nějaký problémy, ale nakonec to je v pohodě, úplně na pohodu. Jo, dívej se. Ten tahon Taiga to prostě vytáhl. Takže dovezem to až tady na silnic. Přehodíme auto. No a můžem jet. Takže za trup mu, za poděkování. No a valíme dál, takže... Já jsem tady tak machroval čeveče a nakonec ještě, že jsem tam tu Taigu měl, že? Ty brďo, to byl prostě, to jsem udělal prozíravě, no. No jo, tak to je fajn, že... Jak jsem rád, že se mi aj vyplatila, že tam byla, že jsem s ní nejel tam jakoby zbytečně. Já to samozřejmě musím vždycky předtím připravit, no ale tak to dělají, že jo, ty spedice. Musí ho obhlídnout terén. No, nemusíme ani dotankovávat, protože paliva máme ještě habaděj. Takže úplně na pohodičku. Tady máme další naše auto, kdyby něco, což je ten Jarp, skautík. Ale zase, není potřeba nějakým způsobem tady řešit, protože pohoda. No, takhle si to můžeme dát pěkně z kabiny. Jo, z té kabiny se to zase řídí nádherně, protože musím říct, že z kabiny se to řídí s tím volantem, řídí bezvadně. Jo, to tak jako nádherně můžeš reagovat, že to si fakt pochvaluju. Já jsem jel s tou Taigou, tam jsem si ji připravoval, když jsem jel
na to místo, kde stojí teďka. No to jsem valil, to jsem hrnul ty brdě, nohu na plynu a parádně zvládáš ty zatáčky s tím volantem. Takže doporučuju, no. Vím, že to není jen tak, ale pokud můžete, tak samozřejmě hrajte s volantem, no, ale to je pochopitelný. Myslím si, že nebudou tací, co by měli volant a hráli to na klávesnici. Navíc já jsem to teda radši hrál na té klávesnici, jak s tím ovladačem, no. Já moc s tím ovladačem neumím, takže... No a přijedeme vlastně k tomu lomu a zrovna se podíváme, jaký bude čas. To by mě zajímalo, jaký bude mezičas. Jo, vidíš, úplně na pohodu s volantkem. No a začneme brzdit. Jsme v lomu a budeme teda... Vlastně naším úkolem je teďka projet tady tuto část, což není nic hroznýho, tady nás vlastně vůbec nic nečeká, možná tady jedna kaluž a tady někde je ten, tady jsou ty kamíny na cestě, ale jinak úplně bez problémů. Co my si uděláme, nás čeká tady přepřah, to znamená tady si přepřáhneme auto a budeme pokračovat po této mapě s jiným tahačem. Jak jsem říkal, prostě chtěl bych to malinko trošku obzvláštnit, takže... Pojď kamaráde, zatrup mu, ať ví, že už se blížíme. Jo, tady to bude ta odbočka vlevo. Takže už si tam pomalinku najeďme. A vyměníme si Azova. Tady tu 73 vyměníme, já nevím kolik on je tam ten, co nám tam čeká, 50 něco. Takže zatrup mu, že jedem. Tak, pomaličku. Tak, hop. Tak. Odpojit přívěs. Takže musíme samozřejmě přeparkovat auto, ať se sem vejdem. Tak. Jeď, kamaráde, postav to tam vedle něho. Takže to bychom měli, vyměníme auto. No a teďka pojedeme tady s tím Azovem 5319. Se teda posunul ten čas nějak zajímavě, takže my si to už nestopnem, to je zajímavý, tím projezdem toho tunelu se mě úplně posunul čas. To nevadí, takže nastavíme si tady 13 hodin, bohužel to si teda už nestopneme, jak dlouho to pojedem, ale to nevadí. Tak, šup kamaráde, pojď se zapřáhnout a jedem dál tady s tou vrtnou plošinou. Tak, nacouvej si. A máme vůbec aktivní ten úkol? Spustit sledování, já nevím, proč se mě to odpliplo. Zajímavý. Tak jeď, pěkně si najedeme, naložíme si náklad a valíme dál. A teď jsem do toho trošku drkl. Tak, připojit. No a můžeme pokračovat. Tak, toto je takovej trošku žrout, že tady ta 5319, ale zase je to teda dříč. Za mě určitě dříč, hodně toho udělá, hodně toho napracuje. Jedinou jeho nevýhodou možná, a možná není ani to, že by byla velká spotřeba, možná má jenom malinkou nádrž, no, že jo, 200 litrů je prostě oproti tomu, co jsme měli teďka, tomu Azovi, který měl přes 300, tak je to fakt jako malinko, no. Tak. Tady objeďme ten strom, ať ho neškrábnem, ať si neškrábnem lak na autě. No, dobrý, úplně na pohodičku. Opatrně s tou vrtnou soupravou, přece jenom je to nějaká technologie, bude to asi nějaký ten milion stát. Tak ať neproděláme gaťata, ať nás nestojí
náhrada kamionu víc jak zisk z toho, nebo toho nákladu obecně, víc než to, co vyděláme na to, na tom převozu. Tak, tady toto je takový malinký, jediný malinký úskalí, ale de facto nic zásadního, jo. Vidíš, že to projíždíme úplně na pohodu. No, takže... Tak jestli jsem tam machroval v té minulé mapě a pak jsem se dostal do Ouskej, tak tady si myslím, že se nemáme ani kde dostat do těch Ouskej. Jo. Tady budeme sice sjíždět, tam bude jako malá voda. Jo, tady. Ale... Jo, vidíš, že prostě jedeme. Jo, furt čtverka, teď nám to teda skočilo na jedničku. Dáme trojku. A čtverku. Tak. No a jsme vlastně na druhé straně mapy, na druhé straně mapy LOM, jo? Toto bylo opravdu hodně, hodně rychlý. Jo, tady máme vlastně... Tak, takže pojďme do Zimnegorsku, no a čeká nás poslední část tady té cesty. Jasně, nezapomeňte nám tady přehrát tu písničku. No, zajedeme na naše servisní středisko a tam přepřáhneme. A můžete hádat, co bude naším posledním autem, kterým povezeme tady ten náklad. Schválně si tak v duchu jenom tipnete, určitě to neuhodnete. Tak já už ho tam mám připravený. Pomaličku, toč to tam, kámo. Jo, to jsme nedali úplně dobře. Tak. Jeď, pomalu. A vyhne se těm vratům. Nevyhnou, člověče. Tak, bezvadný. Tak, takže tady samozřejmě provoz, šrumec, auta jsou tady všude porozestavěný. No a jeď, tady to takhle objedem. No a přepřahat budem za Derry Longhorna. Chtěl jsem si to zkusit tu poslední část tady s tím Derry Longhornem. Takže uvidíme, jak to zvládnem nebo nezvládnem. Vypřáhneme odpojit přívěs. Tady ten auták teda hodíme někde stranou. Já jsem si měl trošku líp zajet při tom uklízení, ale... Tak, dáme ho semka. Tak, bezvadný a přepneme se tady do toho Derry Longhorna, jestli to půjde. Jo. No a uvidíme, jestli to s ním dáme ten konec nebo ne. Protože samozřejmě určitě jste si asi typovali ruský auta, ale já jsem se rozhodl tady do toho Američana. Takže uvidíme, jestli to s ním zvládneme nebo ne. Tak, pomaličku. Tak, připojíme. Jo, tam úplně naskočili jiskry, jak jsme připojovali. Takže mu dáme hnedka náhon na všechny čtyři, nebo na všech osm, tak, to jsem kecal. Samozřejmě obrovský rozdíl mezi tady tím Derry Longhornem a americkýma autama obecně a ruskýma autama je v tom, že my budeme tady u tohoto muset zapínat všechny ty podpůrné systémy. Jo, třeba ten Azov, který jsme jeli doteďka, tak ten měl všecko primárně prostě nastavený, že jo, tak tam nebylo potřeba
potřeba nic nastavovat, kdežto tady to budeme muset všecko dělat. Ale spotřeba zase, nebo spotřeba možná stejná, jak jsem říkal, ale objem nádrže 400 litrů, což je prostě jednou tolik, než jsme měli s tím Azovem. Tak, takže, čeká nás poslední část tady té cesty a uvidíme, jak se nám bude nebo nebude dařit. Samozřejmě už tu cestu máme obětou, jeli jsme ji s koloboma, s obouma dvouma kolobama jsme tam vezli nějaký náklady a mám pocit, čověče, jestli jsme to nejeli i tady z kousek té trasy, jestli jsme nejeli i tady s tím Daddy Longhornem v jedné z těch epizod, ne? Jo, čověče, možná se mě něco takového vybavuje. Uvidíme. Jo, troubí to jak vlak. Tak, zapli jsme všechny podpůrné systémy, takže bychom měli zvládat úplně v pohodě veškerý terén. No, tady nás čeká, řekněme, taková menší zkouška, což bude ten brod, ale já jsem tady taky opět připravený. Mám tady vlastně toho tataráka, který by případně měl pomoct, jestliže se stane, že s tím Daddy Longhornem zapadneme. Což se klidně může stát. Zatím jede. Zatím jede, stále jede. I když to nevypadá, tak jede. Spotřeba 17-18 litrů. Dívej se, projedem to důr. Jak říkáme my u nás důr. A nebo skrz, tak. Jede, hrabe se. Jo, hrabe se pomalu, ale jistě. Tak hlavně, ať tady nenarazíme do toho tataráka, ale ne, úplně v pohodičce. Já teď jsem se bál, že se to malinko zaseklo, ale úplně na pohodu. Tak, dobrý. Tak, teď se tady pěkně naštelovat na tu cestu. A začneme stoupat. Tady to bude malinko. Co se stalo? Budeme potřebovat, myslíš to? Budeme potřebovat naviják? Úplně bez problémů. Jo, dobrý. Naviják nám vytrhl transpaty. A ještě budeme potřebovat jednou naviják. Tak pojďme na to. Tak, tady to dotočme. Pozor. Jo, dobrý, v pohodě, úplně na beton jedeme, nádherně, bez problému, nevidím v tom nějaký komplikace. Je fakt, že teda malinko se nám ten derik jako boří, ale... Jo. Úplně bez problému, nakonec bez problému, nevidím v tom nějakou komplikaci. No tak co by nás mohlo ještě překvapit, čověče? Už snad ani nic. Jejda, teď se teda pěkně zahrabal. Zabořil do bahinka. Snad tam nebude žádná komplikace, ty brďo. Spotřeba teda valí 20 litrů, jo? To tady spalujem úplně... ve velkým. Ale tady nás čeká ještě takovej malej, jako řekněme, oříšek tady dole. Tam se budeme ještě asi malinko motat. Jo.
ale jinak úplně na pohodu. Tak pojď, kámo. Jo, tady ta zatáčka, ta bude ještě taková, řekněme, jako ostřejší. Zkusme už tady to trošku začít stáčet. Ať dostaneme ten přívěs už tady na pravou stranu. Jasný. A teď budeme brát ten vnější okruh té... Ježišmarja. Teď se mě rozjel, ty brďo. Až to nestačím vůbec kérovat. Tak, pomalu, pomalu, teď se teda rozjel, ty brďo. No, to je zase jeho výhoda a výhoda obecně těch amerických aut, že když jsou mimo tady ty bahna, tak jedou teda rychle. Ty ruský auta, ty když jsou na těch silnicích, tak ty jedou teda pomaličku. Něco se stalo? Do něčeho jsme se navalili. Teďka nevím, kde je problém. Nevím, kde se to zaseklo. Jo, ten tam, aha. Jo, už to vidím. Tak pojďme se zkusit dostat. Tady toto potřebujeme posunout sem, jo. Tak, teď by to mělo jít, jo, v pohodě. Takže to nás tam... Teďka... Co teďka? Tak... Ne. Vezmeme to tady z té strany. Jo, dobrý. Takže já jsem musel znovu nahodit všechny podpůrné systémy. A jedem. Takže takovej malinký strom, člověče, a udělal nám tam takovou menší neplechu, ale dobrý, dostali jsme se z toho téměř bez bolesti, bez problémů, žádná větší komplikace. Rožneme si. No a pojďme teda tady po té levé straně a jedeme. Ať jedeme víc po nějakým zpevněným, ať nejezdíme úplně po bahně, dívej se. A teď se dostal na to zpevněný a jak přidal. Tak, tady zkusíme najet na tu pravou stranu. Sice tady přes šutr, ale... Teďka teda bych chtěl je tady po té levé straně. Nevím, nakolik to tam je nebo není zpevněný. Tady na ten mostek. Jo, úplně na pohodu. Úplně s přehledem. Zatrupím, ať vím, že už jedem. Tak, tady se dostat na ty betony a je to vlastně v suku. Máme vrtnou soupravu doma. Což nebude problém. Tak, zatrupím ještě jednou, ať vím, že jedem. Takže i tady s tím Derry Longhornem. Tady ta cesta úplně na pohodu. Tady maximálně nás může ještě rozhodit nějaká kláda na zemi, ale... Nebál bych se toho nějak. Tak, takže jsme tady, šups, a jdem stavět. Takže 1080 expů, 8900 peněz a probíhá těžební činnost. Takže to přijmeme, když se podíváme, máme 28. úroveň, myslím si, že tady máme tu ozdobu navíc. 67% mám na tom timeru hotovýho, 45 z 170 z dokončených misí, takže tam ještě můžu celkem hodně jakoby zapracovat. Celkem 69% teda hotovo a 141 z 227, tak já tady mám ještě hodně práce.
Na Michiganu jich mám 9, na Aljašce tam se ještě vrátíme v nějaké sérii, to určitě doděláme. No ale já určitě budu chtít pokračovat tady v tom timeru. Když se podíváme na úspěchy, triček, skrblík, vyhlídková věž, na ní všechna vyhlídkové věže ve hře, to už máme. Beringova užina vlastní tu statarin a zaparkuj ho v garáži na Aljašce, to máme splněno. Lov medvědů, najdi všechny vylepšení, to ještě nemám, nedotknutelný. Západní vítr, jo, tady toto, na tom děláme. Tak, tam, kdy mě chybí jedna doprava na tom Pacifiku a budu to mít splněno. OK, takže, máme to hotovo, tady tuto zakázku jsme dodělali, docela se povedla. Napište případně, s čem jste to vešli vy. No a já se budu těšit příště zase na timeru a doděláme nějaký další zakázky. Mějte se fajn a zatím čau.